situace, která se odehrála v Teplicích. My se podíváme na jednu branku, kterou v nastavení v 93. minutě vstřelil Daniel Trubač a tím v podstatě definitivně potvrdil to vítězství Teplic nad Zlínem poměrem 4-1. Znovu připomínám, že po hodině to bylo 1-0 pro Zlín, ale nakonec tenhle ten obrat. A já jsem tak procházel, co Jiří Jarošík říkal, nicméně asi se shodneme na tom, že je to hezký, že si připsal 3 body konečně Jiří, protože to glosoval zajímavým způsobem, ale on říkal, že pustil hráčům film Tajemství a že tam našli tu pozitivní motivaci. Tak to si třeba ty zažíval, že by vám pouštěli nějaký filmy, které jsou motivační? Ne, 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 my jsme si většinou na free videu pouštěli svoje filmy. A to je motivační? A to tě motivovalo? To mě motivovalo daleko víc. Když jsem věděl, že někdo podobnej sedí na tribuně, ale jen asi jo, tak proč ne? Počkej. Někdo podobnej, že sedí z toho videa? Tak každý soudruh má svou oblíbenou soudružku, a když to řeknu jakoby retro, nebo každý chlap má rád nějakou koc, a když nějaká podobná moje přítelkyně, žena sedí na tribuně, tak tě to motivuje, že jo? Takže ty jsi hledal na tom videu, co jsi zmiňoval ten server, někoho, kdo je podobný tvojí přítelky. Třeba, no jasně, tak vybíráš si, když se teda bavíme o tomhle portálu, tak vybíráš si. Někdo má rád tohle. Takže tohle to byly vaše motivační videa v podstatě. A to se asi nepouštilo v tom autobuse. Ale dneska jsou určitě nový trendy, motivačně se dají pouštět různý zápasy, neříkám, že filmy, ale spíš zápasy typu 2-0 prohráváš, 3-0 vyhraješ, takže to bych si jako dokázal představit, ale film to teda slyším, jako já jsem to v kariéře nezažil, ale slyším to poprvé, že pustíš jako film, takže tajemství, nevím možná, jestli to... Tajemství, no. Tajemství. No na tom tvém portále tam většinou někdo 4-1 prohrává. No, ale hlavně... A takhle na tom jeho portále, ale není ani žádný tajemství většinou. Tam nic nezůstává podružku. Ale mě zajímá, jestli tohle je nějaký systém, který je běžný třeba, nebo jestli si zažila nějaký motivační film, který by byl mimo fotbalový, jestli to fakt může změnit tu náladu v kabině a třeba nějakým způsobem to spojit ty hráče, protože ta série Teplic byla šílená. Myslím, že před jednou ligou mistrů nám tenkrát trenér pouštěl takový sestřih nějaký. Asi z Ameriky, z nějaký šatny to bylo, jak tam vlastně hecuje trenér svý hráč, a myslím, že to bylo americký fotbalisty, takže to nebylo jako vyloženě dělaný na fotbal, ale něco takového tam proběhlo taky, ale nemyslím si, že vyloženě nějaký film, že bychom sledovali dohromady jako s holkama před zápasem, to asi úplně ne. Wonder Woman, že byste si? Asi ne úplně. Ne, není. Ty máš nějaký motivační film, který tě třeba nějakým způsobem, že to ještě seš nějak... Takhle, já si rád pustím doma Rockyho, to je taková ta klasika motivující, jo, ale nicméně, když seš na tý motor... Ale jsi doma sám. Jsem doma sám. Jo. Jsem doma sám. Jestli jsi doma sám, tak si pouštíš Rockyho, jo? Tak jako... Ale ty jsi říkal, že každý, to nebudu komentovat. Každý si může najít to, co má rád. Každý ho vzruší něco jiného. Já jsem to takhle chtěl doplnit. Ale já zase beru s tím, že ty máš rád ty filmy se šťastným koncem. Tam to vždycky dobře dopadne. A nicméně motivujícího pro mě jako třeba před zápasem, nebo když jsme třeba ten Dakar, když se jde 900 km za ten den, ta etapa, tak úplně ráno se nemotivuju ve dvě hodiny, protože máme třeba 400 km přes, to si říkáš... A ty nemáš ten benzín, takže máš úplně jiný starosti, než si pouštět roky hodně. To je motivující. Že jsi z té hadičky trošku... A tady tyhle sty, takže já se spíš jakoby motivuju sám v sobě v hlavě potom, když už to je fakt jako dlouhý a už seš prostě unavený po těch, já nevím, 7-8 hodinách na té motorce, tak seš prostě hotovej. Takže se spíš jako mi motivuješ sám v sobě hlavě, jestli to dáš, takový to, že prostě musíš, jo. Stojí za tebou lidi se koukají na online serveru, jak jedeš, anebo to, tak jako víš, že tam v tom nejseš sám, takže to mě jakoby hrozně motivuje a to mě hrozně nabíjí k tomu, abych prostě dal ten nejlepší výsledek a dojel do toho konce a prostě všichni prostě si to ve finále jakoby užili, jo, ten výsledek se mnou. Takže tam opravdu, my asi před zápasem to máte jiný, tam prostě naskočíš v šatně, buch, buď, pojď na to, dáme to všichni, jo. No takhle ale... přesně to je, ty vole. Oh.
Když na to zapomeneš, tak máš sérii strašnou. No. Zapomněl buch, buch, buch. Přesně tak. Už to tady, že jo, pláž, trosečník, no. To neznám, a víš. No, ty motivace pláž. Máme jiný, jako jo. A, jo, jo, jo. Ale v uvozovkách chceme pro všichni podat ten nejlepší výkon a to je prostě, proč to děláme, jak pro ty diváky, tak pro ty fanoušky, tak prostě každý se motivujeme jinak, tak aby prostě to bylo takovej ten gradoval ti ten tím krásným výstrokem, co ty chceš a co si sám přeješ. Čím se motivuješ ty, Láďo, nějaký film? Ne, já ne. Se teda filmem nemotivuju. To teda se nemotivuju, opravdu. Mě to napadlo, že by to třeba... Jako myslíš před představením? Najednou před představením, jestli něco... A mám nějaký takový svoje rituály, čím se uklidňuju, jako no. A to je spíš jenom taková, jako, takový psychický boj. Takže nebo takový boj s vlastní psychikou asi takhle. Já jsem se chtěl jenom, že prostě ten film prokazatelně pomohl těm Teplicím. Jiří Rašek to říkal a 4-1 přišlo. A myslím, možná bychom měli všichni si ten film pustit. A víme, co to je za film. Ne, nevím. Tajemství právě. Tajemství. No dobrý, tak se to jmenuje tajemství. Je to kniha. Ne, je kniha. Nevíme, kniha o čem to je, to je. Motivační, takový motivační. Jako... To je motivační, kniha, to jako kriminálka nebo... Ne, já jsem ho neviděl. Já vím, že je knižní podoba a teď ještě film. Co jste si pustili za film? To je tajemství. To je tajemství. Mhm. Tak asi nechtějí přijít o tu sérii, rozumím? Já se bojím jenom, že se tady budeme v pondělí bavit o Teplicích, že viděli zase nějaký film. Týden, ale nechci předbíhat. Naskočili do toho, určitě jim to samozřejmě pomohlo, že jo? Takže tajemství dobře, Jirko. Držím ti palce, i když v tom rozhovoru vypadáš, podle, jak jsi naskočil do Teplic o 20 let starší. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.